Už jsem to naznačil. Vánoce jsou za dveřmi a dny, které pro většinu z nás znamenají klid a pohodu, jsou pro určitou skupinu lidí o to víc bolestné. Pro pozůstalé, kteří se poprvé musí u štědrovečerní tabule obejít bez svých blízkých. Zvlášť těžce to pak dopadá na mámy a táty, kteří přišli o dítě. Možná o někom takovém také víte, ale nedokážete si představit, jak podat pomocnou ruku. Markéta Holatová se to pokusila zjistit. Na hromadném setkání rodičů, kteří přežili své děti, hledala radu pro ostatní, podobně osudem zkoušené rodiny, jak takovou ztrátu nejen přežít, ale jak se s ní alespoň trochu vyrovnat a také jak můžeme pomoci my, kteří máme více štěstí. Když si o minulých Vánocích mysli Kovjanovi jako mnoho jiných rodin natáčeli pohodovou sváteční atmosféru štědrého dne, ani ve špatném snu by je nenapadlo, že to budou ty úplně poslední Vánoce s jejich milovanou Vandou. Já jsem mi říkala, že je moje sluníčko usměvavá, veselá. Před 6 měsíci jim opilý řidič jejich sluníčko zabil. Letošní svátky tak budou první, které místo ve 4 stráví pouze ve 3. Můžeme se s tím prostě vyrovnat, bylo to sluníčko. Člověk si někdy říká, že se mu to jenom zdá. Se ráno probudí. Lékař lidských duší Elliot Luby říká, když umírají rodiče, ztrácíme svoji minulost. Když umírá dítě, ztrácíme svou budoucnost. My vám teď ukážeme maminky, které svoji budoucnost ztratily a zase našly. Paní Martina a paní Líba, donedávna 2 cizí ženy. Dnes přítelkyně, jež spojuje prožitek, který doopravdy pochopí pouze ten, kdo si ho na vlastní kůži, nedej Bůh, sám prožije. Ondřej Hrázký. Modrá kukadla, lišácký kukuč, prostě nebojácný kluk, který měl rád dobrodružství a žádný sport mu nebyl cizí. Nedal dopustit na svou sestřičku Míšu a tvořili spolu nerozlučnou dvojici. Ve věku, kdy se začal líbit děvčatům, lékaři vyřkli ortel, nádor lymfatických uzlin. Ondřejovi zbývalo pár měsíců života. Zemřel před 6 lety v pouhých 17 letech. Byla to bolest, prázdnota, absolutní beznaděj. Pocit, že jsem věděla, že už ho nikdy neuvidím, že už ho nikdy nebudu moc obejmout, že už nikdy nepřijde domů, že už neuslyším nikdy ho běžet po schodech. Také Ondra Fáry byl výjimečný kluk. Miloval turistické pochody českou i cizí krajinou a z úplně všech svých výšlapů si pořizoval zápisky i krásné fotografie. Vynikal v matematice, na gymnáziu patřil k nejnadanějším žákům. 18 let zpíval ve sboru Cantidy Praga. V den, kdy vznikla tato fotografie, tedy před 3 lety, Ondřeje okradli v tramvaji. Běh za zlodějem, který mu utekl, ho zdržel a když pak dobíhal další tramvaj, uklouzl. Řidič tramvaje jej vláčel dlouhých 400 metrů. Ondřejovi bylo 24 let. Když vám zemře dítě, je to jako kdybyste někdo vám vzal kus sebe. A ty pocity jsou opravdu nepopsatelný a myslím si, že se s tím člověk nesrovná celý život, ale musí se s tím prostě naučit žít. Podle statistik každý rok umírá více než 900 dětí do 20 let. Takto krutý osud ale zasáhne do života a převrátí jej na ruby úplně všem rodičům, i těm, kteří přijdou o dítě již dospělé. Každý rodič si myslí, že vlastně, když se mu to stane, že se z toho zblázní, že to je prostě něco, z čeho se v životě nevyhrabe. Ale všechno, co prožívá, všechny ta bolest, všechno to zoufalství je v této situaci úplně normální. Prožíváme to všichni. I paní Martinu, podobně jako další maminky ve stejně kruté situaci, nejdříve napadaly myšlenky, jestli má po takové tragédii ještě vůbec smysl žít. Nejen kvůli svému druhému dítěti, dceři Míše, ale tyto myšlenky zapudila a založila sdružení Dlouhá cesta, které pomáhá lidem se stejným prožitkem. Vytvořili jsme několik projektů. Nejvýznamnější je asi projekt Nejste sami, což je vlastně to, že vybíráme pozůstalé rodiče, kteří už mají za sebou tuto zkušenost a jsou schopni nějakým způsobem dál pomáhat. Nabídneme jim proškolení vlastně v oblasti práce s pozůstalými rodiči a oni potom dál vlastně pomáhají jako léčtí poradci. Potom prázdná kolébka, to je zase pomoc maminkám, kteří přišli o miminko. Kromě této intenzivní pomoci druhým paní Martinu drží nad vodou také sport. Přecvičuje proto pravidelně aerobik.
Moc jí pak pomohl nový partner a cvrkot kolem jejich miminka, 18měsíčního Tomáška. A také společná setkání a pochody, ke kterým je inspirovala paní Líba. Když hledáte něco, jak se s tím vyrovnat, tak já jsem teda přemýšlela o tom, co Ondra dělal, co měl rád. Tak jsem si řekla, že prostě udělám něco pro to, aby jako ten jeho zájem tady pokračoval. Paní Libuše proto dala dohromady trasy, po kterých její syn chodil, a na jeho počest pořádá pro přátele a maminky ze sdružení Dlouhá cesta takzvané Ondřejovy vzpomínkové pochody. Před jejich panelákem také zasadila na jeho památku strom a se synovými přáteli ze sboru pořádá koncerty vážné hudby určené všem, kdo chtějí poslouchat. Občas navíc uspořádá výstavu synových fotografií. Velmi důležité pro ní pak je, že ji ve všem podporuje její druhý syn a manžel. Samozřejmě, že jednoduchý návod, jak žít po takové tragédii dál, neexistuje. Přesto mnoho rodičů s takovou zkušeností dalo dohromady několik rad, které jim pomohly a které by tak mohly pomoci i jiným. Neupínejte se ke dni, kdy vše přebolí a bude to jako dřív. To už nebude nikdy. Jestliže si tohle uvědomíte, vyhnete se rozčarování. Častá otázka maminek je, jak dlouho to bude trvat, kdy už to přestane bolet, ale je to prostě bolest na celý život. Nikdy nezadržujte slzy. Vyplačte se, pokud je vám do pláče. Jestliže dlouhodobě trpíte nespavostí, navštivte lékaře. Léky vám pomohou vyspat se. Nesnažte se utíkat k alkoholu nebo drogám. Před touto bolestí neutečete, vždycky vás dohoní. Nenechte si okolí sugerovat, že už byste měla být fit, že už to muselo přebolet. Každý vnímáme utrpení jinak dlouho. Je to normální. Mějte u sebe číslo na psychologa nebo psychiatra. Kdyby bylo nejhůř, nebojte se říci si o pomoc. Vyříkejte si s partnerem, kdy o tragédii chcete mluvit a kdy ne. Objímejte se, snažte se neocizit. A důležitá je i pomoc nejbližšího okolí. Nevyhýbejte se postižené rodině. Nabízejte rozptýlení, společnou procházku, vyvenčení pejska, divadlo, kino. Nabídněte kdykoliv možnost vypovídat se, dělat takzvaně verbu. Maminky o svých mrtvých dětech totiž mluvit chtějí.